Akze! Vypadáš, že jsi zrovna v ohnisku bojů. Nedaleko hoří vyplněná vesnice. Zastrašení, zakrývají koutem svůj ale... Tak vypadá. Takže Zdaro, proč jsi zdal do dračího úsvitu? Dračí úsvit mi nabídl žádný jiný spolek, mi ještě nenabídl. Dal mi pocit sounáležitosti, pocit, že někam patřím. Teď se skutečně cítím, jako že něco dokážu. Dobře, říkej mi, kudu. Mám tady svoji čest, svoji slávu, tady přátele, rodinu, domov. Dal mi toho mnohé. Šerm jako takový je zábava, je to sport, je to životní styl. To měl bys nějaké zbožné přání, jako jak by to mělo vypadat, co bys chtěl, co by se mělo realizovat? Funguje to dobře a přesně tak by to mělo fungovat. Něco o klubu, kdybys nám pověděl, kdo jsme, co děláme, proč to děláme, od kdy to děláme. Tak, klub se jmenuje Dračí úsvit. My jsme založeni někdy v roce 98 a zabýváme se šermem, jak dřevěným, tak kovovým, teď hlavně kovovým. Co současnost a budoucí vývoj klubu? V dnešní době čítá klub asi 15-16 lidí. Myslím si, že fungujeme dobře. Do budoucna bych si představoval větší profesionalitu, lepší vybavenost, ale taky nezáleží jenom na nás, ale i našich sponzorech, kterým je hlavně město Hodonín. Máš nějaký vzkaz pro budoucí šermíře a fantasy hlty? Chlapi, přijďte se k nám. Na klubu je nejlepší jeho soudržnost, jako celek lidí, který spolupracuje za jedním cílem a neprobíhá to nějakou nadřízenou formou nebo tak, ať je ti 15 nebo 30, tak se vždycky k tobě přistupuje stejně. A jediným měřítkem je to, co jsi ochotný pro klub udělat a jak moc se zapojíš do realizace jeho cílu. Po případě s čím dojdeš, my se nebráníme ničemu novému, nebráníme se žádným novým členům, žádným novým ideám, žádným novým nápadům. A rozhodně jsme ochotní každému pomoct s jeho záměrem. Tohle je Dračí úsvit na úsvitu. Možná na soumraku, ale...